Není. Nebojte, pokud vás tady necháme, trošku pomyslíte, slušné, všude slyší, ve chvíli něco, co by nenávěstí krásný svítí. Teďka už se rozsvítila. Tak krásně. Jo, už to jede. Vánoce jsou ve Šluknově, dámy a pánové. Velký potlesk pro náš krásný vánoční strom. Vánoce jsou tady, vánoční písničky k tomu. A samozřejmě taky Péťa Kontvář. Já sním si o barvách